Tahle událost se stala docela nedávno. A je možný, že jste o ní už slyšeli. Je také možný, že jste slyšeli jinou variantu tohoto příběhu. Ale to těžko, protože ten ještě slyšen nebyl. Ke slyšení ještě nedošlo, tudíž jste nemohli nic slyšet. No ale vy se teďka pěkně opřete do svých pohodlných sedadel. Užívejte si onoho pohodlí a poslechněte, jak se příběh stal doopravdy. Nejbrutálnější a nejnebezpečnější grázl v celé galaxii Thorovič utekl z nejstřeženějšího vězení Proxima Centauri 27, číslo popisné 18. Celou dobu spřádal v hlavě plán na podmanění planety Země, kde dříve bydlela jeho babička, která měla dva psy, ale ti v tomhle příběhu nehrají. Škoda, byli to hladkosrstí jezevčíci se špetkou kokršpaněla. No ale nelítostný Thor měl jediný, ale za to obrovský cíl. Tím bylo nastolení agresivního socialismu na celé zemi. Potřeboval k tomu srp a kladivo. A kladivo měl svoje. Koupil ho v intergalaktickém sekáči v Proxima Centaura 43, číslo popisné 36. Druhou část skládačky srp chtěl získat právě na zemi. Plán mu vycházel podle jeho představ. Postupně si zesocialičťoval jednu zemi za druhou. V rámci jeho zvrhlých choutek rozjel největší světovou reality show. Vždy po dobytí určitého města vylosoval město další, kterému dal týden na to, aby se mohlo připravit na jeho útok. Jeho velkým favoritem, na jehož dobývání se těšil, byl Washington. No ale jak známo, Washington má jeden z nejtužších kořenů, který sahá až do samého hlavního kořene, který je namočen ve vodě lidství. Americký prezident Bourák Yamaha sestavil tým svých nejlepších superhrdinů. Thorovi se tak měla postavit elita nejodolnějších. Superman, Batman a Spider-Man. Step.
Já jsem asi přijal Supermana. To byl jenom krták. Snad jo. Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám na mimořádné tiskové konferenci, tak se prosím vás už uklidněte, protože za chvilku všechno začíná. Pan starosta je připravený na to, aby vstoupil mezi vás. Jenom se omlouváme za menší zdržení, protože pan starosta Žadce měl malinkatý úraz, byl takový choulostivější a proto vás prosím při vašich otázkách, abyste se na toto téma neptali, abyste se mu vyhli. Moc děkuji, jdu pro pana starostu, bude váš. Pane starosto, sále plný novinářů, pojďme na to. Dámy a pánové, nebudu chodit kolem horké kaše. Světový tým superhrdinů zklamal. To ale není ta nejhorší zpráva. V posledním losování Tchoře padla volba na Žatec. Takže dámy a pánové, máme problém. A co to pro nás tedy znamená? Budou dražší vejce nebo jak? Kdo to byl? Kdo to řekl s těma vejcema? Kdo to byl? Řekni vejce. Vejce. Ty řekni vejce. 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 Co? Vejce. Ty řekni vejce. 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 Dobrý, ještě ty, zkus to. Vejce. Ty? Vejce. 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 Zkus to ještě. Vejce. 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 Ven. Vejce. Ven. Vejce. Může být. Dámy a pánové, oficiálně vám představíme náš žatecký tým. Je sestaven z těch nejlepších superkousků. Jako první, tu máme Spermana. Sperman. Speciální schopnost. Dokáže oplodnit kohokoliv i hned na počkání. Sperman, křesním jménem Julio Fernández, narodil se dvěma rodičům ve španělském Madridu. Už jako malého ho bavil fotbal, proto se přestěhovali do Žatce, kde má fotbal přeci jenom lepší tradici. Svou schopnost Sperman objevil na střední škole, kdy na svém prvním rande nechtěně oplodnil psa své přítelkyně. Využití jeho schopnosti v boji proti Tchořovi by mohlo být klíčové. Druhým, nebo spíše druhá v našem týmu, bude paní Halková. Halková. Speciální schopnost. Když se nasere ze zelená, naroste a pak od ní radši dál. Její maminka v těhotenství hodně pila zelenou a krapítko přenášela. V 17. měsíci se tak narodila krásná, 15-kilová, zelená paní Halková. Svou schopnost už výborně využívala jako dítě na písku, kdy neměla problém zrasit i rodiče dětí. V současné době pracuje jako učitelka na základní škole a svou schopnost statečně drží pod uzdou. Třetím v našem týmu bude Multimega Univerzálman. Multimega Univerzálman. Speciální schopnost. Po požití alkohol umí snad všechno. Své schopnosti objevil až v pubertě, když se poprvé požral jako čupka. Právě do Mega Univerzálmana vkládáme velké naděje. Bohužel je tu malinkatá překážka v podobě výpadků jeho krátkodobé paměti. Ten alkohol už v jeho mozku udělal své a on si nepamatuje žádné nové věci déle jak 10 minut. No snad s tím nebude problém. Posledním členem týmu bude pan Neviditelný. Pan Neviditelný. Zvláštní schopnost je neviditelný. Pan Neviditelný se už jako neviditelný narodil. Samotné dětství si velice užíval. Nejradši měl dětské hřiště.
Tvrdý psychický nátlak pro něj nastal ve chvíli, kdy ho rodiče proto, že ho nevidí, vykopli z baráku. I přesto se ze vším dokázal vyrovnat a nyní ho můžete nejčastěji vídat, jak venčí svého psa u řeky. Pravdou zůstává a na druhou stranu je třeba říci, že naši žatečtí superhrdinové jsou již pár desítek let mimo aktivní službu, ale pevně věříme, že v jejich srdcích zůstávají patrioti a že se ctí sobě vlastní tuto účast této důležité misi přijmou. Vejce, vejce. Takže dámy a pánové, tým jsme vám představili a teď už nám nezbývá nic jiného, než jim držet zaťaté pěsti. Thank you.
Dámy a pánové, interesná zpráva. Pro někoho grázel, pro nás hrdina. Tchor nastoluje socialismus v jednej zemli za druhou. Sejčas pa byl jedno z největších českých mest zatec. Ľudia, radujte se! Hele, ty ale nejsi marná kočička, co? Prosím vás, nechte mě, snad mě tady nebudete balit. Neměl nás být náhodou Štydlístek. Ať počítám, jak počítám. Fifinku tu máme, Pindu i Bobíka. Ale Myšpulína nevidím. No tady jsem. A ještě jednou mi řekneš Myšpulín, tak ti takovou natáhnu, že ani neuvidíš. A kam vlastně jedem? Velice se omlouváme, že přerušujeme vaši oblíbenou relaci Kuřátka, a to díl s neposlušnou kachničkou. Ale z žateckého ČTK přišla jedna velice aktuální informace. Tchořovič už přilétl do Žatce a provedl první drastický útok na místní obyvatele. Podobným drastickým způsobem před malou chvílí podlehla Plzeň Blšanům 8-0. Tak právě se nám změnil plán. Do prdele. Oh, šajze kace. A tak už vás konečně vidím naživo. Zajímavé. Určitě jste viděli to, co Tchoř dokáže, takže to nebudeme nějak zdržovat a půjdete rovnou do akce. Paní Hálkovou bych ale potřeboval vidět ve své druhé podobě. Tak šup šup, proměňte se. Takhle jednoduché to ale bohužel není. To mě musí někdo vytočit. Tak to vyzkoušíme, to, co funguje doma na moji manželku. Ty čupko jedna vylízaná, zvedni tu dvojku z toho řiď a vařej uklízet nebo vařej! Takhle se mi to líbí. Teď je náš tým připravený. Takže dámo a pánové, apeluji na vás. Pozvedněte své zbraně i nezbraně a ukažte Tchořovi odvěkou lidskou touhu postavit se proti teroru, útlaku, bezpráví a nadství utrhání. Probuďte v sobě Jana Žižku, měl jenom jedno oko, na druhý měl dvě dioptrie, ale i přesto to byl hrdina. Nedovolme Tchořovi vzít nám naši svobodu. I se mnou můžete počítat, neboť budu po celou dobu s vámi ve vašich srdcích. Nikdo z nás odteď nezamouří oka, dokud nebude práce hotová. A teď bych si dal kávičku. Dá si někdo taky? Mlíčko, může být? Může být. Tak podle ty SMSky od babičky by ten srp měl být někde tady.
Mladíku, nechcete se tam uklidnit? Já už tady hodinu rozdělávám jednu šťabajznu a vy jdete do toho s tím kladivem. Klíde, dětku, nebo si skočím na tu tvoji šťabajznu podívat. Edíku, pojď, už mě ta hlava nebolí. Ty vole, to jsou jeby. Jdeme fakt do něj. Koupil jsem si nový Rolexky. Doufám, že neroštípu. No vy jste Bčka. Mám to začít já? No i když tady paní Halková má už příjemně agresivní barvičku. Teď přišla řada na mě. Tančím jako motýl, bodám jako včela. Viděl jsi někdy takhle rychlý nohy? Hop, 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 hop. Už jsem ho skoro měl, nebýt tady toho krasavce. Jo, celý tatínek. Ty vole, já to nedávám. Myslel jsem teda, že to bude jednodušší. Ten jejich tým je nějaký našlapaný. To podmanění země nebude taková sranda. To, když jsem dělal bordel na Alfabeta Gamma 6, tak to byla jiná jízda. Tam stačilo lousnout prstem a padaly mi k noze jednohy, dvounohy, třínohy, čtyřnohy, pětinohy i sedminohy. Šestinohy ne, ty se rychle zakopávaly. Co jsem to vlastně chtěl? Prostě potřebuji nějakého lidského špicla, nějakého grázla, co mi píchne. Ale kde ho najít? Milí návštěvníci kina, nyní máte jedinečnou šanci stát se součástí příběhu a poradit Thorovi v jeho otázce, kde najít lidskou pomoc. Máme pro vás dvě varianty. Thor může pomoc hledat buď to na Facebooku, nebo na Twitteru. Jestliže jste proto, aby použil Facebook, šáhněte sousedovi po vaší pravici na jeho ňadro. Pokud jste spíše pro Twitter, šáhněte sousedovi po levé ruce, pravým po levé ruce, na jeho ňadro. Tak, koukáme, jak hlasujete, ano. A... Ale pane Macháček, nemůžete hlasovat pro obě varianty, nechte to. A paní Nováková, vy se prosím zase oblékněte, tady nejste doma. Dámy a pánové, po pečlivém přepočítání jste Thorovi doporučili vyhledat si vhodného lidského spojence na Facebooku. Pane Macháček, co jsme vám říkali? Okamžitě pusťte obě varianty. Tak se ukažte vy z růdičky. No ty vole, tomu se snad vyslal pták na kedlubnu. A ještě se s tím vyfotí. No tebe ne, ty jsi musel dát v nějakým intergalaktickým pornu.
Babu radši ne. Těm jde jenom o sex. Ale porozumění, cit, láska, něha, to jim nic neříká. No co je tohle za dva zmrdy? Ty ale vypadáš dobře. Co pak o tobě píšou? Vasil Vasilievič Stropořev, neuznávaný politik, toužící pomoci. Kapitalisté ho znemožnili a zesměšnili. Chce se pomstit. No tak ten je přesnej. Co tady děláš? O co ti jde, ty šmejde? No, to jsem já, Stropořev. Na ty ksichtotníře, ale vypadáš jinak. No, já jsem měl teď angínku a musel jsem dobrat antibiotika. Nyní jsem ale v pořádku a můžu plnit jakékoliv vaše rozkazy. Mi řekněte, kde se stala chybka? Mám takový mlhavý vzpomínky, bolí mě hlava jak střep, jako bych dostal dva háky, dva zvedáky a tedy přímý kopačky. Hele, ty mega alkoholíku, ty pomlčo, aby se někdo ve dvou vteřinách ožral, to jsem ještě neviděl. Ty z toho ještě neviděl, kamaráde. Ale co říkáte na moji oplodňovací střelu? Nebyla marná, co? A neměla spíš trefit hoře? Já mám teď kvůli malému obíhání po sociálních úřadech. Prý, že na exotická zvířata musí být papíry. Ale klídeček, sociální odbor už mám celý oplodněnej. Tam ti budou zobat z ručičky. Vy si vůbec neuvědomujete, jak je situace vážná. Je vážnější než nejvážnější vážná vážnost. Tvoř nám zdrhnul a to vám říkám. Ten je schopný sehnat si na nás třeba celou armádu. To mě blbě. Klídek neviditelnej, to bude v pohodičce. A co ty, zelenoočko, nemáš chuť se se mnou podívat do koupelny, co? Ukázal bych ti takovej triček na pračce. Pan si nedá pokoj ani v této situaci. Ty vade, to je starosta. Určitě se bude ptát, jak to dopadlo. Co mu mám říct? Ano, pane starosto? Ahoj, broučku. Můj pindík by tě rád viděl. To nebyl starosta. Ne. Tak, jak byste si to představoval, pane? Budeš je sledovat a o každý mi přineseš nějakou informaci o jejich slabinách. Každý nějakou musí mít. No, není problém, pane. Využiju svoje tajné sledovací schopnosti, ale co z toho budu mít já? Když mi doneseš nějaký zajímavý informace, udělám tě vládcem světa. Dostaneš služební automobil, sekretářku a placenou dovolenou. A 13. plát? Taky bude. Tak já jdu na to. A nikde se nezdržuj. Bez starostí, služebníček. Thank you.
mám. Ještě ten neviditelný bastard. Ale jak mám sledovat neviditelného, když není vidět? Počkám si, až bude celý tým na snídaně na ten jejich rohlíček, vlašáček a asi tu jejich držkovku. A tam to rozseknu. Ten má ale prdelku. No a škoda, že nejsem teplej. Ty vole, to jsem fakt nečekal. Ty jsi fakt třída. Grázl všech grázlů. No, možná se tě přechválil. Kdybys byl fakt dobrý, tak tady někde vidím kozla. Ale nebylo jednoduchý takhle krásnýho kozla sehnat. Vasile, byť u nás na Proxima Centauri 33, ulice 12, vchod 22, tak to bychom osadli pořádnou pařbou. Neděláte náhodou tady na zemi taky něco podobného? Moje jméno je synonymum pro pařbu. Číhejte! Yeah.
Jarmilko, pojďte se na chviličku. Ano, pane starosto? Co si myslíte jako žena o tý Hálkový? Myslíte si, že bych měl u ní šanci? Bez šance. A co kdybych jí ukázal svoje vejce? Stále bez šance. Pak už by jedině mohlo zabarat moje lingvistické umění. No, tak tímhle si ji slušně otevřete. To je ono. Ty víš, kam šáhnout. A to jste ještě nezačal můj speciální švýcarský trojhmat. Ten si radši nech na příště. Teď mi radši poraď, jak na ty šmejdy. Jak je mám dostat? Tyk jsem vám o nich zjistil ty jejich slabiny. No to jo, ale potřebuji je nějak překvapit. A co kdybyste si pomocí stroje času přivolal nějaké pravé socialistické radikální hrdiny, kteří by po vašem boku hrdě bojovali a dobývali s váma socialistickou kapitalistickou zemi, kteráž to by se stala součástí vašeho imperialistického impéria a započala tak nehynoucí novou éru egoisticko-individualistického diktátorství, načež i já se stanu plnou součástí vašeho dobyvatelského snu. Tak to je hodně dobrý, ale kde teď sežinu stroj času? Tak to máte štěstí, šéfe. Včera jsem si zrovna jeden postavil z Merkuru. Pojďte. Tak to je ono. Někdo si myslí, že je to historický orloj, ale stačilo zaměnit stabilizační kompenzátor s antirotorickým statorem a stroj času byl na světě. No tak dávej. Chci velkou armádu. Jestli můžu doporučit, tak bych doporučil sovětské vojáky z druhé světové války, páč to byli hrdinové, měli krásné uniformy a možná bude i tank? Beru. Dávej. '45, Stalingrad, to byla CM-15, krvavý hlavy. Já si spletl čudlík. Tak za tohle máš u mě předplatný rudýho práva na 3 roky dopředu. Pojďte sem, to musíte vidět. Zase nějaký ty tvoje prazečinky, co? Mně se náhodou ten anální vetřelec líbil. Mělo to hezký děj. Tohle je úplně z jiného soudku. A hlavně, vážná věc, čumte. Tak si myslím, že zítra budete mít pernej den. To by se chtělo pořádně ožrat, ať ta zítřejší akce stojí za to. To je pravda. Kdyby to náhodou zítra nevyšlo, tak by si chtěla ještě něco pořádně užít. Já jsem pro. Ty jsi tady taky. A kde bych asi byl, ty krávo? Jsem furt s váma.
I když jen tak jsem nahlíd na tu party tchoře, a jestli mě dneska chceme zapařit, tak tu jeho prostě musíme trumfnout. Páč to musím uznat, byla parádní jízda. Prý tam měli kozu. Ale vy tady máte dvě kluci. Máš poslední příležitost, jak tady odsaď ve zdraví odejít. Vem si toho svýho mrňavýho poskoka a táhni, odkaď si přišel. Vy moji brouci, vy ani nevíte, co vás dneska čeká. Nejenom tahle ta armáda, ale vím o vašich všech slabinách. A to si pište, že to využiju. A začneme panem neviditelným. No, zase takovej krasavec nejsi, jak se říká. Vasile! Pošli na něj armádu. Atáky! Vpřed!
těžko. Kamaríde, teď ti udělám takovej pupek, že z tebe vylezou minimálně 4 čata. To zapomeň. Tak to byla podpásovka, ty kriple. Ještě, že mám svoje betonový pěst. Nalezení srpů a následnému ovládnutí země nestojí v cestě žádná překážka. Tati! Tak takhle jsem tě to učil a ty se takhle chováš? Ty, můj vlastní syn, který jsi byl junák a scout v jedné osobě. Ty, který jsi vodil a zpíval důchodců, když šli přes přechod. Takhle teď se chováš? Styď se! Prosím vás, vy jste místní? Hazej domů! Uvidíš, jak tě máma nandá. Ale já si chtěl jenom podmanit si věc. Mazej! Obyvatelé země, nemusíte se již obávat. Mamule mu to doma pěkně natře. Dostane 14 000 let za racha a minimálně 2 dny bez Facebooku. A kde byl sakra celou dobu neviditelný? No tady jsem, vyhovada. Zaklíněnej pod tím smradlavým rusákem. Co se tady stalo, pánové a dámo, bude naše tajemství. Bude to nejtajnější tajnost všech tajností. Jasný? Jasný. Bude to naše tajná tajnost. Nejtajnější tajná tajnost. Jsem rád, že jsme opět zaplnili Žatecké náměstí. Dnešní příležitost je na to jako dělaná. To, co se našemu týmu hrdinů podařilo s tou intergalaktickou zrůdou, je ohromná a unikátní událost. Já i celé naše město jsme na vás hrdi. Jednou určitě budete v čítankách a děti už si nebudou pamatovat jen tradiční emamele maso, ale také sperman bět choře, či Hálková má pevný kozy. Ale nechme humorných vložek, přátelé. Tímto vás vyznamenávám řádem Jana Žižky, který zde studoval vysokou školu bitev. Škoda, že už zde není jeho pomník, který zde stával po desítky tisíc let. Prostě a jednoduše ho někdo odcizil. Ukradl, svině. Takže
Teď, když tu máme novináře, apeluji na občany, vraťte Žižku Žatci. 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 Puste Donu k maturitě. Puste Donu k maturitě. Puste Donu k maturitě. Puste Donu k maturitě. Jsem na vás hrdej. Já jsem na vás taky hrdej, pane starosto. Já taky. Já jsem na vás ještě víc hrdej. Já už jsem byl na vás hrdej dřív, než vy na mě jste byl hrdej. A vy jste taky hrdí? Ano, jsem. Já jsem tak hrdej, až mi došly baterky. Já taky. Vy ale nevypadáte, že jste hrdej. Když jste se ptal prvního novináře, tak já už jsem byl dávno hrdej. A tudíž, teď už jsem hrdej ještě víc. Když jsme tak na sebe všichni hrdí, měl bych na vás jednu hrdinskou prosbu. Teď je to ve světě moderní. Dali byste si se mnou Harlem Shake? Kolo terorista! Čupky, no pagadí! We'll be right back.
stálo to za hovno. Mr. Scholz na scénu! Tebe ta kariéra stála ale pěkně dlouhý kouření, co? Určitě jsi... Pfuj, určitě! Ty, no to víš, že jo, vole. Ty, to je demence, ty vole, jdi do prdele. Nebo se na tu tvoji šťabajznu skočem podívám. Hele, Vladíku, nechci ty... Třeba si tyhle ty making of záběry někde budou? Nebudou, proč? To, co se našemu týmu hrdinu podařilo s hrdinu. Vrň. Hrdinu. Dobře, to říkej za mě. Kjávo. Vaj, kiki, vaj, kiki, vaj, kiki, nadaj. Hop, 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 hop. Já si byla kreter tam. Nemáš chuť se ze mnou podívat na pračku? Ukázal bych ti šoustačku. Takhle ty si se chováš! Počkej, teď jsem to nepochopil. Proč je se mnou? Co tady děláš? Co tady děláš? Co tady děláš? Co tady děláš, ty vole? Ty jsi musel hrát s intergalaktickým pekálkom. Akce. Tam prdeli. Co směje, ty vole? I got that feeling that I know for sure. It's so real and pure. I got that feeling so kind. Šilák, ty máš své matutrem, ty vole, to prdele. Já to mám v zubu, vole. Pojď. Uchylný jak svině, ty vole. Ty vole, tamhle kdyby to někdo odtrhnul, vole. Teď je náš tým připravený. Ty jsi taky fakt ten šmou a posranej. A já to vědu, ale jsi schopen držet chvilku hubu. Já jsem tak hrdý, až mi došly patěrky, vyfuťáč. Kamerady, akce, jdem teď, pojďte. Dámy a pánové, a jsem v prdeli, jdeme ještě jednou. Co tam bylo zase? Já už na to bylo. Ty, já to nebudu potřebovat, to vám garantuju. Ne. To je dokonalý. Ukázal svoje velice. Ti říkám celou hlavu, Tanaru. Ta druhá půlka ti nejde. No, ježišmarja, budu moc jiný všude. No to jsem já, stopuře. Ne, to bude na dlouho, pánu. Výborný. Výborný si usrátej. Já, ale ty máte za hodně. To se nedá, ty vole. I'm sexy and I know it. Sorry, já už nemůžu. Já už jsem přežila.
za tohle nejsem placený. No, máte řebínek. Party, já myslím, že stačí. Děkujeme, naschledanou. Děkujeme, že jste poslali. Stačí, už nebude. Ale jsme si letli na fličky lásky. Nebude. Dámy a pánové, hotovo! Jsem pan Slepička a dokážu sežrat 50 vajec na posezení. A chtěl bych ovládnout svět. Jestli do toho někdo jdete se mnou, dejte like.